andare. Nacházíme se u psů pralesních. Pro dnešek jsem jim připravila enrichment ve formě šišky, do které jsem jim dala kousky masa. Dostali také špalíčky z kousky masa a dostali i kokosový ořech, kde byl taky kousek masa. Jinak u nás dostávají i potkany, slepice, kuřátka, holuba, králíka a masovou míchanici. Jinak tato skupina se skládá z naší chovné samice a zbytek zvířat, což jsou čtyři, jsou její mláďata, která se narodila u nás. Samice pochází z Milhus. Jsou to zvířata, která obývají Brazílii. Na naše podmínky jsou už aklimatizované, takže je snášejí dobře. Zajímavostí u psů pralesních je jejich značkování a to probíhá tak, že se, ať je to samec nebo samice, tak se postaví na přední nohy a opře se o strom nebo o jakýkoliv předmět a říká se, že ten, kdo dočůrá nejvýš, je vlastně u nich král. Došlo krmení. Nic tam nejvíš.